Takže jo, čau lidi, vítám vás u nového videa a já aktuálně tady dokončuji dnešní video z Varšavy. Byl to superový pojezd, pamatuju si ho a chci vám popřát šťastný nový rok, protože toto video jsme natáčeli v létě roku 2021. Chci vás vlastně takhle informovat, že teďka budou bohužel teda jako vycházet jenom videa z minulého roku, protože jsou to superový jako videa, strašně mě to bavilo to natáčet, jsou zajímavý, přijde mi prostě zbytečný jenom kvůli tomu, že je to prostě z minulého roku, tak to prostě tam nehodit a neukázat vám ty bomby. A taky mi smazali bohužel můj instagramový účet, což mě docela šlo. Nebo smazali, ukradli mi ho nějaký rusák, nevím kdo. Takže tady můžeš teďka vidět můj nový Instagram. Budu moc rád, když dáš follow, rozšíří to naši komunitu, dávám tam věci jako z aktuálních let. A taky vás informuji o nových videích. Myslím, že je to všechno, co jsem chtěl říct. Můžeme se pustit na video. Jdem na to. Dneska jsme ve Varšavě. Jdem na to. Čus. To je parkour, kámo. Co ty kolena, dej si 10. Všedem. Takže jo, dorazili jsme do Sáberbolu, aspoň tak se toto jmenuje. Jo, tak jsme dorazili, bratr, hodně fire jako, rampy ještě hezký, docela kotlý, brdo prdel. Něco takovýho u nás ty vole mít, to by bylo hustý. Tady ten jump valley. Jako když si představíte, že já tam ani nedošáhnu, to je docela jako výška. Tady kámo to jump valley. Kdo? No přece minisukup. No jo, vlastně. Nic kámo, ještě pro skuterem to pošli vidět, ne? Ne. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in. Yeah, I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable, oh yeah. No label, oh yeah. You know me, I have only a path. I'm lonely, but damn, I'm okay, love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you how to. Takže jo, loučíme se s tímhle superovým spotem. Fakt jako takovýhle skatepark, kdyby postavil někdo v Česku, tak budu fakt překvapený. Je to fakt super. Takže tak, a my teďka míříme do AV parku a vidíme se tam. Čus.
Takže jo, už jsme v AV parku, tady jsme všichni. A teďka si to tady jdem pojezdit, já se vás dám na homu. Určitě to bude super, my už jsme se teda s Kubou docela zrakvili. Ty vole, normálně všechno vidíte na videu, bude to fajn, no. Takže jako dobrý a takže jo, jdem na to no, čus. Feli mi tady s Šimonem nahoře prostě v karavanu, tady tak hezky vždycky roztáhneme ten náš obytný prostor a tak prostě ležíme si tady, felíme si, povídáme si a tak no. A už se chystáme spinkat, no. Takže doufám, že se vám tento vlogísek tady z Varšavy líbil, to mě to bylo super a vidíme se u dalšího videa. Čus. We'll be right back.